Ahoj, zdravím fanoušky Fortuny. My jsme se z tréninkového centra v Marbeji přesunuli o pár kilometrů dál k břehům Středozemního moře, a kde pokračuje další část kondičního soustřední Slávie. A já tady mám u sebe asistenta trenéra Jardu Kesla a rovnou se ho zeptám. Čau, Jardo. Ahoj, ahoj. Rovnou se zeptám, může nám jako popsat vlastně to kondiční soustředění, jaké jednotlivé prvky, kolik naběhají hráči s míčem versus posilovna třeba? Tak v podstatě v tom úvodu té přípravy, tak kdybych to měl nějak zobecnit, tak je to zhruba 50 na 50, protože povětšinou chodíme dopoledne na hřiště, kde je trénink normálně s míčem, a odpoledne máme určitý běhy, které máme zažitý už z předchozích let, který kluci zvládají, vědí, že je potřebují, takže absolvují, a myslím, že absolvují dobře. A samozřejmě prokládáme to i nějakým volném, a jsou i dny, kdy jsme dvakrát po sobě na hřišti, to znamená dopoledne, odpoledne, že není to jenom o tom úplném běhání, ale samozřejmě pak trénuje se v takové intenzitě, že je to i součást prostě toho kondičního soustředění. Díky, teďka jsme to vlastně dál promenádě tady v Puerto Banús. A co přesně tady dělá teďka, jaký prvek tady zrovna máte? Tak teď kluci rozvíjejí střednědobou vytrvalost určitýma běhama, který, říkám, už máme nějakým způsobem za ty leta ozkoušený, takže teď to tady absolvují, mají dvě série takových pyramid, k tomu říkáme, protože tam jsou úseky za určitý časový limit, který musí zvládat, a takže běhají. No. Okay. Můžeš říct, kdo je takový největší bulldog, největší dříč tady jako z týmu teďka na soustředění? Já si myslím, že tím, že běháme navíc skupin, tak každý samozřejmě má ten svůj limit někde jinde, ale není tam hráč, který by něco ošidil, my si to ani nemůžou dovolit, protože jsou jednak kontrolovaný systémem, který máme, jednak samozřejmě i takovým těma stopkama, když to řeknu, protože říkám, máme to nějakým způsobem osahaný a víme, v jakých těch limitech by se zhruba měli pohybovat, takže pokud se jedná o nějaký bulldoky, tak každý v té skupině prostě jede naplno, a myslím si, že je to pak i vidět na hřišti, protože kluci vědí, že jim tohle to pomáhá. Dneska už bych řekl, že jsme se dostali do takového stádia, že ani tolik nemusíme hlídat, protože se hlídají sami mezi sebou. Oni jsou všichni takový soutěživí, což je jako skvělý, že i mezi sebou soutěží při těch bězích, takže v tom to máme trošku lehčí. Máte tady nějaký mladý pušky, jsem koukal z juniorky, tak jak ty se přizpůsobili tomu vašemu drillu, vlastně, který máte s trenérem Tepišovským zažitej? Tak je vidět, že se v tom lehce hledá, ale klobouk dolů před nima, protože to všichni zvládají vlastně bez úlev, dá se říct. Na hřiště samozřejmě, když pak je to po těch těžších trénincích vidět, že tam ta únava pracuje, takže tam jsou takový vláčnější než hráči, kteří už tady jsou delší dobu a kteří mají natrénováno samozřejmě víc, ale je to nějakým věkovým nastavením a samozřejmě nastavením toho tréninkového procesu, takže tam se není asi co divit, ale musíme pochválit, protože opravdu to všichni zvládají bez úlev a makají opravdu naplno, což je na nich vidět. Je tam teda potenciál dostat se do Ačka u některého z nich? Tak teď jsme se bavili o těch kondičních aspektech spíš. Já si myslím, že ta fotbalovost tam je jednoznačně, protože jinak by tam nebyli. To je základ všeho, propojit tu kondici s tou fotbalovou dovedností, a ty hráči tady nejsou náhodou, prostě protože na ty zápasy juniorky dorosteneckých lig chodíme, takže ty hráče jsme vytipovávali během vlastně podzimu, takže jsou tady ty, kteří si myslíme, že mají možná největší potenciál pro A tým, a budeme jenom rádi, když to potvrdí a začlení se. Já si myslím, že je to všechno otevřené. Tím, že budeme hrát jednu soutěž, tak je to možná pro ně složitější, protože ten kádr samozřejmě není nafukovací, jenom na Fortuna ligu, a to bylo dobrý, ne, jako reklama. Takže, ale určitě my jsme už během podzimu zapojovali určitý hráče, takže do nějakého tréninkového procesu, a myslím si, že je i docela velká pravděpodobnost, že se objeví v průběhu sezóny na hřišti. OK, super, díky moc za rozhovor, díky. Čau. A se mnou je tady kustod A týmu Slavie Praha Milan Český, a já se rovnou zeptám, co to obnáší takovýto kondiční soustředění, kolik toho musíte vzít sebou do Španělska? Tak je to přibližně 1,5 tuny. Každý hráč musí mít 4 tréninkové sady, 2 sady na vycházku. Současně k tomu se přibalí další věci do posilovny a co potřebují na hotelu k dispozici mít. Ponožky, je tu zima, takže jedná se o termo, o další věci, jako je nákrčníky i čepice, protože po ránu
i s rukavicema, protože po ránu už bývá, než my se dostaneme nebo kluci přijedou, tak je třeba 8:30 a ještě zima. Když svítí sluníčko, tak je to dobrý. Tak. Jak se to převáží všechno? Letecky to letí s hráčema, nebo má to nějaký kamion, nebo nevím, je to 1,5 tuny, no? Tak. Jede to s náma, máme bedny na to speciální, které se zamykají a každá ta bedna teď už má, je limitovaná do nějakých 32 kg, takže jsme teď momentálně jsme s sebou měli nějakých 25 beden. Kdo pere tady? Pere nám to hotel samozřejmě. Ok, výborně, tak jo, super, děkuju za rozhovor. Já taky, díky.